naše holky, že se přemlíkli, jak jim to... že měli tréninkový, protože říkám, že se přemlíknou naše holky. Naše asi do něčeho. Právě budou oslňovat teďko spocení. Holky budou padat. Dobrý den. Dobrý, vejdem se. Dobrý den, jo, zkusím to uhnout. Tak co? Ahoj. To bude natáčet? Chceš natáčet? Tak jako... Čau, babe. Ale to netrvám. No já jakoby to dostanu zaplacenou, když jako by budu to natáčet, víš co? Tak si k tomu stoupni a natáču. Tak jo. Natáčí to už nebo ne? Jo. Jo? Jo. A to, ale to je nějak jako přiblížený, ne? Není to jako špatně? Tady si to můžeš. Tady si to buďte oddál, anebo předvíš. A jo, vlastně. To, ale nemělo by to být jakoby nějaký víc? No neměl, tady není no, odkaď, takže tady si to chod, tady si to hopop. Okáčko. Vůbecka, ale to, a proč nejsme na druhé straně? No nemůžeme, co? No, tak jakoby si myslím, že jsem no ty vole. Žáďo! Ty vole, to je škoda! Páne bože! Go! Jedno! Ty vole, my už vedem, to si dělá tu sradu. To jsem byla 10. vteřina. Vidíte, jak přesně jsou? Páďo, dobře, ale super balon. Já nevím, jak moc se mám mít přiblížený teda. To máš jedno, tak s tím si můžeš jebat, tak chvilku to přiblížil. Ahoj. Ahoj. Vydal gola. Já nevím. Já taky nevím. Já ho neviděl, já jsem... Já ho viděl, ale nevím. Centr před bránu, hlava, golmanka z metru. Golmanka to vyrazila ven a se to odrazilo zpátky z dorážky, dali gol. To byla 20. vteřina, možná ani ne. Na tým vazem!
Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! To už chtělo by to kšiltovci. Musíš fandit za mě, nevím si zajít. Vím blaziva, nám si to kvůli. Nechci nikoho nakazit. Teda mám dokonce rýmovat kašel, jo? Takže koronavirus. Ne, já nemám právě koronu. Já jsem byla nemocná, jsem měla angínu. Pak jsem šla na hodinu ven. A jsem byla zdravá, šla jsem na hodinu ven. No a vrátila jsem se z rýmovat kašlem. A jakoby nebyla jsem s nikým, takže... Můžete klidně projít. To nevadí, pohodě úplně, to nevadí. Ty vole. Hej, já jsem to nenatočila asi. Do prdele. To nevadí. Dobrý den. Žaby, pozor na to, jo, žaby! Nedal ti k tomu vůbec židli.
Takže by se si chtěla pohlednit sem. Nebudu, no. Moc mu to nejde teda. Zabíčka! Pojď! Můžu to!
Kolik dáte minuta? Říkám, já jdu pozdravit Luboša, Anela, vrátí se, věc, říkám, jo? No, a tak jsem tady zůstala, no. Ber to jako brigádu. No teď to je brigáda. Akorát ty z něj potom přijde zlá. No to teda jo. Dali. To je mula. A on ještě přijede, ne? Na druhý poločas nebo co? Bumí! Ty vole. Já nevím, jestli to mám prostě nechat takhle oddálený a prostě jenom se... Můžeš tím být trošku, ne? No, jenomže já jsem si s tím trošku pohrála a jednu věc jsem nestihla, že jo? To dneska tady je Lucka. Jsem dlouho neviděla. No. Proč se ne... Ty vole. Rozumíš. Kolik myslíš, že vyhrajem? To skončí na 0-0 hodině. Jo, to jo. Jo, že jo. Ještě padnou nějak. No. No a to mám ale hodně zblízka, tu ruku jako, to pozor. Dělej, postavit, dělej, hej, čupy, cirku!
Ty vole, fričo! Bude na střídačce všechno. Já nevím, že já se vrátil do půlky. Jo, hm. Dobře, tak.
Hodně? Jako je to vidět, ale... Ne, jako ti to nemyslím jakože špatně, ale chápeš. Yeah.
holky! Jo, dobře. Sama. Sama.
Otec, máš půjdu do kabiny, tak to ještě rozhodčí, než zmizí do kabiny. Rozhodčí, než půjdu do kabiny. Proč? On tu hlavní, jo? To proč? Aha. Takže až to odpíská, tak mám natáčet ty, jo? Jo. A jak dlouho třeba? Aha. Sama, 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 sama.
Co tady dělá čivava? Co tady dělá? Teď je 0,7, ne? No. No. Ty vole. To já jsem se ani nevšiml, že tady je. Ale
sluní asi ani nepůjdu do kabiny. Tak. A takhle jí mám natáčet celou dobu, jako. Já nevím. Celou dobu jí mám natáčet. Zavolej Bobešovi. Ne, jsem ne. Co s tebou? Kde budeš dobrá? Příští, v pondělí až. Tak jdu do kabiny. Takže příští. Jako za týden. A co ti bude? No, já jsem měla angínu. Jakoby uzdravila jsem se, ještě teď mám antibiotika. A jakoby šla jsem ven na hodinu. Úplně ne s nikým, úplně sama. No. A mám se ti to rád. A mám kašel a rýmu, takže mám něco jiného zase. A na těch antibiotikách na tom sluníčku, taky nevím, jestli to... No, není to úplně rupý. No. Ale aby tak... si nešla za 14 dní na no, to doufám.